Počkáme si, než si holky všechny přihlásej. Takže zatím budeme mlčet. Aby jsme to pak nemuseli opakovat. Oni si nás takom prohlídnou, teda mě znají, vás si prohlídnou. Na mě není zase co prohlížet. Tak kolik tam máme lidí, Beuš? Máme 200. Tak ještě počkáme. 500 už je dobrý. Tak já mám vedle sebe pana veterináře Dana Sokolíčka, ale abych se zeptala, nebo aby vy jste to uvedla na pravou míru. Jak moc jste veterinář a nejste? Tak jak se to vezme? Samozřejmě jsem veterinář, před 30 lety jsem ukončil veterinární univerzitu, a protože mě bavilo víc, tehdy všechno bylo na začátku. Tehdy se... Zvuk. Vezmeš ho, jestli? Ne, já mám takhle na schvál položený. Jo. Dobře. Tam píšou, že nefunguje. Ale to oni píšou furt, jděte si to pustit takhle tam na kousek dál, jestli ho slyšíte. Tak když tady dáme ještě. Já. Počkáme, on si... Dobře. Funguje, že jo? No, funguje. Oni to tak občas píšou, že nefunguje, a přitom funguje. Jo, pohodě. Tak. Můžeme? Můžeme. Jo, takže to je zhruba 30 let zpátky, když si člověk představí, to bylo všechno na začátku. Tehdy proti blechám a klišťatům se pejsci museli vykoupat z drastickém roztoku a zabilo to ty klišťata, nepůsobilo to dlouhodobě. A to byla vlastně příležitost, protože vlastně můj současný zaměstnavatel tehdy přišel na trh s přípravkem, který to celý změnil. Byla to průlom revoluce v ochraně. A já jsem tehdy jako se více cítil vlastně na té druhé straně barikády. Chtěl jsem veterinářům radit, pomoct tím, je vzdělávat, a prostě mě to baví. Takže 30 let dneska já pro v podstatě stejné portfolio, i když to se rozšiřuje, dělám vlastně poradenství mezi veterinárními lékaři, kteří jsou zaměřeni na psy a na kočky v České republice. A já ještě úplně na začátku, protože my víme, že pro nás jsou klíšťata nebezpečný. No. Tak v čem moc jsou nebezpečný pro psy a kočky? V podstatě úplně stejně. My máme tu výhodu, že si klíšťat všímáme. A protože si ty zvířata vlastně těch věcí, že klíště necítíme, jo? Jako když nás kousne blecha nebo komár, tak to cítíme a to zvíře se relativně dokáže těmto třeba jiným parazitům bránit. Ale u toho klíštěte bohužel to záleží na člověku, a pokud si pejska nevšímáme nebo kočky, tak to klíště samozřejmě po několika spíš dnech než hodinách začne přenášet do zvířete patogeny, které jsou velmi škodlivé. A my jako lidé se většinou prohlídneme, že stihneme klíště vytáhnout včas, aniž by nás ještě nakazilo. Ale samozřejmě jsou případy, že klíšťata nakazí i nás lidi. Ale u těch zvířat je to mnohem větší riziko. Proto se zvířata musí chránit mnohem víc než třeba člověk. Takže tohle nemám dávat dětem, je to jenom pro zvířata. Dětem bych to určitě nemusel dávat, protože od toho jsme rodiče, aby jsme si všímali, prarodiče, aby jsme si všímali, že ta klíšťata lezou. Protože fakt klíště je parazit, které na vás naleze a určitě si dá na čas. Trvá to i třeba hodiny, než najde to vhodné místo. A já si myslím, že my nemáme určitě srst takovou jako zvířata, že my se relativně můžeme dobře prohlížet. Samozřejmě částečně u klíšťat funguje repelence. Určitě velmi dobře funguje u komáru a repelence třeba na klíšťata funguje. Takže jako člověk si myslím, že se postříkat nějakým dobrým repelentním přípravkem, když jdu do přírody, má smysl. Ale rozhodně tohle je pro pejsky. To nejlepší pro lidi, je to zbytečné. Front pro žvíkací tablety jsou teda proti klíšťatům a komárům. A blechám. Ne, je to proti klíšťatům a blechám. To jsou parazité, které přípravek zahubí tím, že vlastně dojde poprvé ke kontaktu. V případě blechy je to z krví, v případě klíštěte je to nejenom blecha, vlastně bolí té rány, kam vstupuje. Pardon. Jo? Ale kdo to byl? Protože komár, jestli něco má mít účinnost na komáry, tak je to repelentní přípravek. A to je třeba frontline, ale to není front pro, který by měl repelentní odpuzující účinek na komáry. Takže blecha a klíště. My máme pro vás samozřejmě i slovo kód, který je Agáta 10, který platí jenom na odkazu, který budete mít ve storíčku, ale je to ve všech lékárnách Dr. Max, i na e-shopu doktora Maxe, i na e-shopu Benu. Platí ten kód? Ne, neplatí, ale je to tam dostupné. Neplatí, ale oni si to holky radši koupí s tím kódem, jo, aby to měli levnější. Můžete to koupit teda i na Benu bez kódu, jo? Jsou určitě různý druhy. Podle velikosti. Podle velikosti. Nezáleží na srsti, je to podle hmotnosti psa. Já tady mám samozřejmě svého psa, u kterého jsme si všimli, bohužel. Všiml jsem si já. Teda vy. Že má klíště. No. Uh-huh. Nad okem má klíště. Myslím si, já to pořád, Bobe, když se podívejte, ale myslím si, že tam je klíště, no. Které už tam je tak jako třeba od včerejška nebo tak, no. A když mu dám front pro, nemusím to klíště vyndavat? Dívejte, samozřejmě vytáhnutí je
tak okamžitě zbavíte tu možnost přenosu patogenů z klíštěte do zvířete. Třeba tady v Praze jsme zjistili na dávných studiích, že příměstských parcích klíštěta až 30% mají boreliozu. Takže ta pravděpodobnost, že toto klíště třeba má v sobě borelii, je velmi vysoké. Takže vyndat hned je to nejlepší možný. Každopádně v případě frontpra to klíště začne být utlumováno, její aktivita velmi brzy, po několika hodinách, zhruba za 4 hodiny a rozhodně přestane vyměňovat si vlastně obsah svého trávicího aparátu s psem. Takže já bych doporučoval rozhodně nejraději Front Pro, protože po pipetě nebo ještě po jiných přípravcích tady bude mnohem delší doba, než to klíště dojde k usmrcení, jestli vůbec. No a v případě toho vytažení je to nejlepší možné. Samozřejmě na to je potřeba ale mít třeba háček a ne pinzetu, nemačkat a tak dále. Právě, to jsem se chtěla zeptat. Jsou na to věci, které si běžně můžete koupit v pet shopech a v lékárnách. Jo. Jsou na to fígle, tak jak já třeba, když bych nenašel háček, tak je lepší si rozříznout nožem třeba párátko nebo sirku, protože tím pádem to nemačká to klíště, přetáhnu přes to klíště a vytáhnu vytočem. Je to nejlepší. Každopádně určitě v téhle chvíli, čím dříve dáme pejskovi vašemu front proti lépe. Tak dobře, tak jdeme na to. Dobře. Můj pejsek má okolo 20 kg. Takže bereme 10 až 25 modré balení. Ano, tam jsou tři tablety. Jak často se ty tablety mají dávat? Ideálně po měsíci. Toto celé balení mám pro vašeho pejska, tím pádem budete mít na 3 měsíce určitě. Mm-hmm. A to mi pokryje vlastně celou tu dobu? To vám rozhodně pokryje, už se určitě sám nestane to, co se stalo vám. A protože už stačí až zase na jaře příští rok, nebo? No, tak 3 měsíce, když bychom to teď vzali, tak máte duben, květen, červen. Myslím si, že ještě jedno balení by bylo ideální koupit na tu období teda těch prázdnin na začátku podzimu. Dokdy jsou klíštěta venku? Jo, tak oni začínají vlastně, skoro už se blížíme období nebo prostředí, kdy vlastně klíště může být celoročně. Každopádně, jakmile je mráz a sníh zejména, tak klíšťata nejsou aktivní. Bonnie! Všichni vidíte, jak mě poslouchá můj pes. Beuš, klidně můžu zatím přečíst nějaký dotaz. Prosím dotaz, toto škodí játrům, ale dvě nám. Dvejte, každý lék je metabolizován, v případě frontpra je metabolizován játry a 98% se vlastně přípravku vylučuje trusem do prostředí. To znamená, ty játra tam samozřejmě hrají roli. Pokud má pejsek zdravý játra a je zdravý, tak v žádném případě to jakkoliv neovlivní játra. Samozřejmě, pokud bych měl pejska a u něho mám nějakou prostě metabolický problém a vím, že mám zvýšený jaterní enzymy a tak dále, tak bych spíš ho měl léčit na ten problém jaterní a třeba hledat jakékoliv používání přípravku později. Každopádně Front Pro neovlivní játra jako takové, pokud játra jsou zdravé, absolutně všechno je v pořádku. A v rámci ledvin tam vůbec není o čem mluvit, protože Front Pro se přes ledviny v podstatě nevylučuje. Bonnie, počkej, teď dáme Bonnie to Front Pro. Bonnie, pojď sem. Čili samozřejmě je to děláno tak, když už jsme se bavili o dětech, aby se k tomu děti nedostaly. Mm-hmm. To je jedna obrovská výhoda. Ta nevýhoda je, že samozřejmě by člověk měl být trošku zručný, ideálně používat nůžky. Že se k tomu nedostanou ani dospělí. Dostanou, samozřejmě nůžky jsou ideální, je tady jistý řez, takže samozřejmě jde to snadno, ale děti by to neměly zvládat, což je snaha výrobce a což je dobře. Mám mít pronužky? Ne. Je tam folie. Důležitý je samozřejmě, kdyby náhodou tady byly dva pejsci 10 a 10 kg, protože tohle je 10 až 25, tak rozhodně, nebo ten druhý by tu nebyl a já jsem si řekl, že si to rozpůlím a třeba až se zvrátí zvolený, že mu dám druhou půlku ne. Jakmile tohle rozdělám, tak ten přípravek je potřeba použít. Protože ho takhle nemůžu nechat na nějakou příhodu nebo dělit ty tablety. Nedělat. Jo? Koupit si podle hmotnosti a hned to použít. No. Sníme to ten pes, no uvidíme. Bez zesporu. Tak schválně. Tak já nevím, jestli je moc mlsná, jak moc je mlsná. Každopádně je to forma ne spíš tablety, jak vidíte, ale je to pamlsku. Takhle v podstatě vypadají pamlsky šimku. Jo, a je to ale voní. Voní, no. Voní to jako salám. Není v tom žádný živočišný protein. Voní, pojď sem. Voní. Voní ke mně. Pardon? Pořád? Voní. Tak já vám takhle dám ten mikrofon. Bea to bude točit a já to takhle zkusím dát, ne? Tak víte, co udělejte, jen to položte na zem možná. Samozřejmě nevím, jak ona je zvyklá. Máte tady nějaký pamlsek? Máte něco, co má ráda? Ona nemá moc ráda pamlsek. No právě. Šunku. Samozřejmě možná, když bych jako nezabalovat, sam dá se to zabalit do šunky.
absolutně samozřejmě můžou být pejsci, kteří nepřijímají ani takovouhle věc. Je to velmi výjimečná věc. Každopádně, no samozřejmě můžeme jako, důležitý je to nějak do ní dostat, určitě by to nemělo být nějak násilím. Každopádně, jestliže takhle pejsek nepřijímá palmesek, tak je ideálně ho dát do něčeho, co má rád. Tohle můžu držet teda. Bude slevový kód platit i na Slovensku? Jo, tak asi ne. To je jednoduchá odpověď. Jak moc to ovlivňuje zažívání pejsků? Zažívání, samozřejmě, co se tím myslí. Pokud jde o žaludek a střeva, tak v žádném případě nikterak. Nijak. Jsou lepší tabletky nebo obojky? Víte, rozhodně ode mě uslyšíte jenom odpověď, že tabletky. Protože já za 30 let vlastně té kariéry, kdy pracuji s veterináři a znám celou řadu přípravků, tak jsem svým způsobem jako odpůrce od obojku. Takže je to jednoduché, nebudu hledat chyby teď na obojcích, každopádně vřele vždycky doporučuji raději tabletky než obojky. Záleží na jaké části těla je klíště přisáté, funguje front pro i na varle? Samozřejmě, v případě front pro je jedno, kde je klíště uchyceno. Existují nějaké nežádoucí účinky? Nežádoucí účinky, víte co, my ve veterinární medicíně musíme pracovat s tím vždycky, že všechno je možné. To znamená, může být nějaká lokální reakce, může být to, že teďka samozřejmě pejsek nepřijímal hned ten palmesek svým způsobem, může být něco, co se stane. Samozřejmě i nemusí zvířeti chutnat. Každopádně jsou to tak ojedinělé věci, že spíše se bavíme obecně o tom, že neexistuje nějaká kontraindikace nebo něco, že by front pro způsobil nežádoucí účinek. Ale jako můžu vám říct, jako veterináři, vždycky musíme pamatovat na to, že i u mimořádně bezpečného přípravku se nějaká reakce, která my nazýváme takzvaná nežádoucí, může objevit. A je to výhradně pro psy nebo i pro kočky? Je to výhradně pro psy. Ano. Je to výhradně pro psy. Samozřejmě podobné molekuly se používají ve veterinární medicíně i pro ochranu koček, ale v případě frontpra je to pouze pro pejsky. Tak my už můžete hodit na mě? Ano. Tak já jsem to dala Bonny prostě do koncertu. No. Ona je prostě rozmazlená. No já vím, no a... tak. Tačí, můžeš zase. Tak a můžu použít, když má pejsek nemocnou slinivku, prosím? Takhle, samozřejmě vždycky na prvním místě pejsek s onemocněním slinivky, tam jako, to je docela vážné onemocnění. Takže nejdřív pejska vyléčit na slinivku, možná všímat si to, možná by měl mít spíš klid, než chodit do oblastí, kde hrozí nějaké velké riziko třeba parazitu, spíš vyřešit tento problém a pak podávat třeba přípravek jako Front Pro. Nejsou zde přímo zmiňovány u frontpra kontraindikace na nějakou pankreatitidu nebo zánět slinivky. Každopádně já jako veterinář vždycky radím nejdřív pejska vyléčit na tu nemoc, která je třeba velmi zásadní v rámci metabolizace a v rámci systémového vlastně fungování těla a potom začít chránit. Já jsem se chtěla zeptat, to frontpro se může dávat od jakého věku toho psa? V podstatě ten věk je vlastně 8-týdenní, tam je důležitá ta hmotnost, která je 2-kilová. Věk moc až si tolik nehraje roli, protože většinou to jsou štěňata, které vlastně odcházejí od maminek a tam málo kdy se vlastně vystaví ta štěňata klíšťatům. Samozřejmě v případě blech můžete sáhnout po přípravku té řady Frontline, což byl vlastně spray, kvůli kterému mě před 30 lety angažovali a ten pořád se prodává. Tam je to možné použít vlastně pro štěně hned po narození. Ale v případě Frontpra, aby to přijal ten pejsek, samozřejmě tak už musí taky něco polikat. Takže já je to mám problém, vlastně... je to ten můj pejsek furt nesnět. No, tak je hodně rozmazlená. No. Ale to je v pořádku, tak jako na druhou stranu máme i výjimky, potvrzují pravidla. No. Tak pozor, pozor. Bonny, prosím. No jo, už. Jo, už to kouše. Dobrý. Snědla to. No, je rozmazlená. Ne, mě překvapilo, že to je takový docela tvrdý. Takže když třeba má pejsek, jakoby... Není to tvrdý, jo? Není, ne. Protože na trhu, víte co, tak jako nejsme jediní, kteří máme ochucené tablety pro proti blechám a klišťatům. Každopádně Front Pro patří mezi nejměkší, pokud jde o to, co jste teď na to jste narazila. Takže proto jsem se ohradil, protože zrovna Front Pro má obrovskou výhodu, že je velmi měkká ochucená tableta, protože jich na trhu ještě některé můžou být, ale to zase jsou právě tvrdé, které prostě s tou palatabilitou takzvanou, s tím příjmem jsou ještě větší problémy než u Front Pro. Ale mohou být výjimky, vidíte, že váš pejsek si dával na čas.
ale snědl to naštěstí ve finále. Chtěla jsem se zeptat, tady Fenka, píše teda, Fenka. Tady píše paní, že má králíka, který ho dává ven. Mm-hmm. Jestli mu může dát front pro? Ne, raději ne, protože u králíků vůbec nemáme zkušenosti a dokonce i ten frontline, o kterém jsem už párkrát mluvil, také není pro králíky. U těch králíků se obávám, že nevím, určitě existuje nějaký přípravek, ale ani front pro, ani ten frontline, který je velmi bezpečný. A front pro kočky je? Co myslíte pro kočky? Front pro ne. Front pro používáme pouze pro pejsky. U koček máme jinou škálu jiných přípravků, velmi podobných. Každopádně některé se prodávají volně, jako je frontline pro kočky, a některé se prodávají od nás pouze přes veterinární lékaře. Tady se ptáte, jestli můžete kupovat veterinární přípravky v lékárně, tak front pro ano. Platí na to slovojí kód Agata 10 u doktora Maxe, na e-shopu i v kamenných prodejnách. Dávat pejskům očarovací tablety, tak to je něco jiného, to očarovat psi by se asi měli, ne? Ano, to vím i já. Ano, určitě. Minimálně vždycky kolem vakcinací, ale ideálně je třeba 2x, 4x za rok. Záleží zas opravdu od toho, a teď to bychom rozváděli něco, co vlastně nesouvisí s frontprem, protože frontpro hubí zevní parazity a samozřejmě ty vnitřní paraziti dnes jsou dokonce možná nejzávažnějším problémem pro veterinární medicínu a ochranu proti parazitozám. Takže tam je to, ale je to v rukách, tohle je opravdu spíše v rukách momentálně veterinárních lékařů. Ale vřele doporučuji, že na to nezapomínat. A říkám, dokonce se to překlápí, že dneska ty vnitřní paraziti, ty červy, se hrávají mnohem důležitější roli v té ochraně, než třeba blecha a klíště. Mm-hmm. Píše paní, že jestli existuje i nějaký přírodní repelent. Tak lidé používají přírodní repelenty. Citronovou trávu nebo jo, tak, jo. Ale asi to úplně nefunguje, že jo? Si myslím. Ne, dívejte, já jsem člověk, který má rád přírodu. Myslím si, že od narození vlastně inklinuji k přírodě, proto jsem šel i na veterinu. Každopádně v rámci té jistoty, protože jde o život, celá řada těch patogenů z klíšťat opravdu jsou smrtelný, tak jako tady moc riskovat a ta data nejsou taková, že to může mít nějaké levandulové nebo nějaké kvasnice, to všechno samozřejmě nějakým způsobem, nebo tea tree oleje, to jsou prostě přípravky, které dokonce některé můžou způsobit spíš lokální kožní reakci u těch zvířat a nedávat. A přestože si to člověk třeba může nakapat na kůži a vytváří určitou repelenci. Takže já to zastánce v žádném případě vůbec nejsem. Mm-hmm. Ale třeba u lidí si myslím, že to svým způsobem roli má, protože my tyhle ty přípravky nemáme. My se nějakým způsobem musíme chránit jinak, protože tu výhodu ty zvířata mají, ale jak jsem řekl, zvířatu dáváme tu výhodu, protože se sami neumí kontrolovat a chránit. Jasně. Nejlepší prevence klíšťat, tady píšou. Tady na stole před námi. No, to píšou lidi. Jo, výborně. Jakože vám to chválej. Tak to je dobrá zpráva. Na druhou stranu se nedivím, protože Front Pro nevzniklo, jakože to spadlo jen tak z nebe. A něco zkoušíme. My tady máme v podstatě už skoro asi 7-8 let bohatou zkušenost vlastně s přípravkem, který je velmi podobný a je u veterinářů a je na celém světě. Toho jsou prodána stovky milionů balení a prostě to je obrovská zkušenost. Takže Front Pro vlastně následuje určitou úspěšnou dráhu a stále trvající veterinárního přípravku. Takže dlouho to je na... Já jsem veterinární přípravek, který byl pouze u veterinářů a pořád je, ale pod jiným názvem, uváděl, myslím, před asi necelým 8 lety. Na celém světě se uváděl. Takže tohleto řešení na světě je zhruba, myslím, od roku 2016, kdy na celém světě se objevily, kromě pipet, kromě sprejů a třeba těch obojků, které nemám rád, tak se objevily takzvané ochucené tablety. A to byla revoluce, to byl prostě průlom samozřejmě v ochraně. Mezi to patří třeba ta veterinární verze a Front Pro je od loňského roku v některých zemích a teď se to uvádí víceméně globálně na celém světě. Zmínil jste teď ty obojky. Proč ne obojky a radši Front Pro? No, je to jednoduchý. Já jsem už tady říkal, že nejsem už těch 30 let, jsem obecně spíš opravdu odpůrce obojku. A teď nechci hanit, protože to jsou konkurenční věci. Já jsem měl vždycky to štěstí, že naše společnost nikdy neměla obojky, vždycky se snažila chránit pejsky jinou cestou. Ten obojek pro mě je velmi jako červená linie, protože s tím jako člověk, zejména naše děti, mají s tím neustálý kontakt. To dítě samozřejmě drží pejska neustále kolem hlavy, kolem krku, to znamená, že vystavení člověka obojku neustále u mě, tohle mě vadí nejvíc. O účinnosti se můžeme bavit, samozřejmě třeba Front Pro
po podání zahubí to klíště u vaší fenky po několika hodinách. To, když nasadíte obojek, tak to bude trvat 2 dny. A to je prostě, to jsou rozdíly té účinnosti, ale především já si opravdu nejvíc dávám jako pozor, aby chránil ty nejmenší, kteří také o tom neví, že ten obojek je nebezpečný. Protože to mě nikdy nenapadlo a vlastně je to strašný, to už ho nikdy to v sobě nekoupím. No, no, samozřejmě ty děti ano, šahají. Jo, přesně jo. Na ten obojek, a olizují svoje prsty a tak dále. Takže ono to samozřejmě zní, že jsem zainteresován, protože je to konkurence. Na druhou stranu, já prostě, kdo mě zná, tak ví, že vždycky po dobu 30 let jsem zapřísáhlý člověk tohoto, protože samozřejmě ta rizika, ta pasivní přijímání účinných látek z obojku, který vlastně se práší po celém těle, člověk má. Takže proto rozhodně já jsem dneska jsem velký zastánce tohoto systémového působení, kdy vlastně dáte tabletku do pejska a člověk s tím nemá žádný kontakt. A přitom to je mimořádně bezpečný pro zvíře. Tady přesně píše paní, co je bezpečnější, obojek nebo kapka proti klíšťatům, když spí u nás v posteli? Kapka. Kapka raději. No kapka jasně, raději. No, protože spát s obojkem, který hubí klíšťata, to asi nechcete. Ne. No. Oni, když se podíváte na, já teď fakt už bych měl jít stranou, ale obojky byly vytvořeny pro pejsky, kteří hlídali venkovní zahrady a domy a žili zvenku na zahradách. Nebyli v kontaktu s člověkem. To je prapříčina vlastně vzniku této ochrany, která ale postupně vlastně mizí a je nahrazována ochucenými tabletami například. Tady ale zase paní píše, že obojek může sundat, když by pes měl reakci. Může. Ale když dá front pro, jestli to má nežádoucí účinky. Nemá to nežádoucí účinky. To, co je ještě u front pro obrovská výhoda, je, že já tomu říkám takzvaný, že zde méně více. Protože máme ochranu na 1 měsíc a při dodržení této podmínky, že tam dáváte minimální množství té účinné látky, aby fungovala měsíc. Můžete samozřejmě dát té účinné látky třeba 10x víc a pak vám to třeba působí 3 měsíce, ale v podstatě zatížím organismus mnohonásobně víc, než jak dlouho to působí. Je to stejné, jako když máte malé dítě a musíte mu dávat třeba Panadol. Buď mu můžete dát 10x větší množství a třeba si nemusíte natáhnout budík na další 2 dny. A nebo si prostě dáte tu práci, já nevím, dává se to třeba po 12 hodinách, ale radši mu dáte to nejmenší minimální množství, tak, aby se utlumila bolest, ale raději k němu budu stávat. To je stejný v případě front pra. Prostě jednou za měsíc, to znamená prvního, každý měsíc dám ochucenou tabletu a dám mu to nejmenší množství minimální. Takže za mě samozřejmě to, co jsme se bavili, samozřejmě v případě obojku můžu ho sundat. Na druhou stranu, už jsme se bavili na adresu obojku v případě front pra, nevím o žádných vedlejších účincích a je tam ta nejmenší možná vhodná doba toho měsíce při velmi malém množství účinné látky, protože i na trhu jsou ochucené tablety, které, když se podíváte, jakou koncentraci účinné látky na tu hmotnost mají, tak mají výrazně, až 10x výrazně větší koncentraci účinných látek a třeba drží jenom měsíc, nebo některé 3 měsíce. Dobrý, chtěla bych se zeptat, jaký časový rozestup musí být mezi tabletou Front Pro a očkováním? Žádný, můžete to udělat ve stejný den. Co nejvíc pomáhá na klíšťata, tak to jsme řekli, když už ten pejsek vlastně onemocní, když mu nedám front pro klíště, který bude mít boreliozu, jak já poznám na tom pejsku, že má tu boreliozu? Tak samozřejmě se to pozná nejlépe z krve, na to jsou testy, takže u veterinárního lékaře jednoduchý odběr rychlým testem, který jsme znali jako třeba na koronavirus, takže velmi rychle se to dá odhalit. Samozřejmě je to mnohem lepší, než začne mít pejsek nějaký projevy nemoci, které jsou třeba podobné člověku. Každopádně rozhodně nemá ty typické třeba skvrny na kůži. Každopádně ta pokročilá fáze boreliozy u pejsku může být podobná člověku. A to už je hodně pozdě. Takže rozhodně dnes, jestli třeba ve vašem případě určitě doporučuji mít tu jistotu, tak se samozřejmě sledovat pejska, protože 30% to, co teď nedávno vyšlo od kolegů teda z parazitologického ústavu a státní zdravotní ústav, že příměstská klíšťata třeba v Praze, až třetina klíšťat má borelii v sobě. Tak pokud takové klíště třeba na pejskovi bylo 2 dny a více, protože borelie se přenesou, což je bakterie, se přenesou z klíštěte do pejska ne hned po zakousnutí, ale většinou to bývá od 36 hodin po zakousnutí. To znamená, pokud to klíště bylo na pejskovi třeba 2 dny, tak vřele doporučuji ho sledovat a co nejdříve se spojit s veterinářem a říct, že takováhle věc se stala, pokud tady 30% klíšťat má boreliozu, a provést krevní test a monitorovat to. Samozřejmě ta léčba na to samozřejmě jakási je,
A zavčas, když se to podchytí, tak je to určitě mnohem lepší, než to nechat být a zjistit to až ve fázi, kdy zvíře už má klinické projevy té nemoci. A když ten pes náhodou, ještě než má to front pro, právě má klíště, může to klíště, to, co má na sobě, nějak nás ohrozit jako lidi? Ne, tak samozřejmě klíště likvidujeme tak, abychom se ho nedotýkali. To je jedna věc, takže vás neohrozí nikterak. Ale třeba jestli nemůže to klíště přeskočit z toho psa jako na mě. Nebývá to zvykem, ne, nebývá to zvykem. Rozhodně ne. Pokud se klíště rozhodne nalézt na zvíře, tak už ho neopustí. Ne, ne, ne. To, že se dotýkáme, že hladíte vaši fenku, která měla na sobě klíště, tady jde o kontakt, že byste to klíště musela prstem rozdrtit a tak dále. A rozhodně nepřeleze. Ono, když se jednak rozhodne po zvířeti, tak si vyhledá to místo a pak se zacementuje a nevytáhne se a nepřeleze. To určitě ne. Já před čím varuji, aby člověk vytahoval to klíště prsty, rozmačkal ho, jednak vmáčknete vlastně z klíště ty rozvířete případně větší množství těch borelí, pokud tam byly. A rozhodně můžete ho rozmáčknout tak, že dojde ke kontaktu. A pokud máte oděrku, tak samozřejmě se můžete nakazit sama. Takže ideálně vhodně vytáhnout klíště. Třeba ideálně na kousku papíru ho spálit. Beuš, máme tam nějaký dotazy? Jo, byl tady dotaz, že když paní najde blechu u pejska a dá mu tabletu, tak jestli to vyhubí ty blechy. Rozhodně to zahubí tu blechu, která byla na pejskově. Každopádně, pokud pejsek měl na svoji blechu, anebo víc blech, na to potřebujete dva, že jo, tu samičku a samce, tak samozřejmě dojde k tomu, že během krátké doby, třeba 24 hodin, začnou vajíčka klást, začnou blechy klást vajíčka na pejskově. A ty začnou padat kolem pejska v domácnosti, do koberců, do sedaček a z toho velmi brzy se začnou línout další a nové blechy. Takže zahubí to tu dospělou blechu nebo ty dospělé blechy na pejskově, ale pokud pejsek byl zablešený, tak mám v prostředí určitou armádu desítek, možná stovek dových blech. Takže musím být připravený na to, že i pejsek na frontpru, na něj budou skákat blechy. Výhodou frontpra je ta, že pejsek, když je ošetřený frontprem, po naskočení ta blecha, jakmile se poprvé, ona velmi rychle hned se rozhodne, na rozdíl od klištěte, jakmile se nasaje krve, tak je mrtvá. A nemá šanci, řekněme, se rozhodnout kopulovat a produkovat vajíčka. Takže rozhodně každé nově vylíhlá blecha hned je zahubena. A musíme chvíli počkat, než se všechny vylíhnou. Oni většinou se vylíhnou, pokud v tom prostředí žiju jako člověk, jako pes se psem, tak se vylíhnou většinou naráz. Čili je to prostředí relativně rychle sanováno, pokud má pejsek front pro, i když se líhnou nové a nové blechy. Chodí blechy, nebo je to pověra, že psí blechy nechodí na člověka? Choděj, v tom filmu to bylo takové, jako, že psí nejdou na člověka. Mimochodem, my máme většinou, ať už pejsek, nebo my, když jsme z prostředí, kde nás začnou kousat blechy, tak je to takzvaná blecha kočičí. A rozhodně, jak když přijdu do domácnosti, kde je zablešený pes, a půjdu tam na návštěvu a budu odcházet večer po víně, mě to tolik vadit nebude, každopádně budu cítit, že mě něco kousalo, tak to byly blechy přesně z toho pejska. Který si můžu takhle donést domů. Jo. Ale jsou to takzvané blechy kočičí. Okem to běžně člověk nepozná, ale jsou to jiné blechy a jsou nejčastějším blechou psa, kočky a dokonce nás lidí, protože nás zkoušou blechy opravdu ze zvířat. Tak já bych se ještě nakonec dostala k tomu frontpru. Takže je to od vlastně od ano, od minimální hmotnost je 2 kg. Pak to, máme samozřejmě. Ani není menší pes než 2 kg. Jsou. Já myslím, že někdy ty čivavy jako jsou ještě prťavější. Každopádně je to hmotnost 2 kg. Jsem chtěla právě ukázat, že pro tyhle malý pejsky je opravdu ta tabletka takhle malinkatá, takže to by měli spolknout. Chtěla jsem se ještě teda zeptat, když si chci tu kuku uchovat, jak jste říkal, nejde to vyhodit. Neděláme to. Jakmile tohle rozděláme, tak začíná určitá oxidace a změna, takže rozhodně půlení já nedoporučuji rozhodně koupit a hned zpracovat, nenechat si to na měsíc později, že bych třeba si jako pro 10-kilového psa koupil ten největší balení, který je třeba 25 až 50, že bych na něj trošku ušetřil, to rozhodně změní hodnotu a kvalitu toho přípravku. Kde skladovat ten přípravek? Mám ho mít v ledničce? Ne na slunku, ne. Ne, normálně ve stinném místě, ne na slunku, tak aby na to nebylo příliš vystaveno velkému teplu. Alergické reakce tedy nula?
zase, v té biologii nemůžeme nikdy říct nula nebo 100%. Prostě musíme být připraveni, každopádně ty zkušenosti jsou takové, že s alergickou reakcí na fornopor nepočítejte. To spíš se občas můžete setkat s alergickou reakcí na pipetu, rozhodně mnohem častěji na obojek. Takže já jsem zvyklý, já nikdy nepoužívám jako nikdy nic. Ale ta alergická reakce třeba kožního charakteru, v žádném případě to, že pejsek mu to třeba nebude chutnat. Ale to jsou tak výjimečný, že si vlastně nespomínám, že něco takového jsem někdy slyšel. Jsme viděli akorát u mýho psa. Ale tak i my lidé jsme jako takzvaně maškrtní, takže dáváme si na čas. Ona nemá ráda tvrdý, to tak je. Prostě ona nemá ráda pomyslí. Dá se s tím poradit, samozřejmě do něčeho zabalit, nadrtit a tak dále, rozmíchat do něčeho, co ten pejsek má rád. Může se to právě, jo, to jsem si chtěla, může se to drtit. Může, rozhodně k tomu, pejsci asi nemají rádi kyselý, takže samozřejmě všecko, cokoliv pejsek má rád, do toho, když to zamícháte, nadrtíte, jak je to nejlepší cesta. Je ještě něco, co byste teda tady poradil pejskařům? No, asi udělat to, co byste neudělala před pár dny, nebo jakmile začalo být teplo. Prostě podat to ve chvíli, kdy na pejsku ještě nevidím klíště. Protože to opravdu ten čas, jak jsem řekl, borelie přechází až třeba od 36 hodin po zakousnutí, ale třeba tohle klíště na vaší fence určitě si myslím, že už těch 36 hodin bylo. Čili tam už se něco podcenilo. Takže jestli něco, samozřejmě teď jsme už v sezóně, takže rozhodně kdo ještě nemá, tak rychle koupit a použít, naaplikovat a pak pravidelně na to myslet a jakmile se oteplí. Takže třeba už v březnu podávat? Klidně i v únoru. My už jsme viděli klíšťa tady v České republice v únoru. Takže opravdu, já nechci říct, aby to člověk používal celoročně, každý měsíc, každopádně mnohem dřív než třeba v půlce nebo na začátku dubna. Určitě v únoru podat front pro už je na místě v České republice kvůli klíšťatům. Protože jakmile bude zima a sníh, tak to klíšťata není potřeba se bránit. Ale samozřejmě v rámci blech to je celoroční věc, takže kdo má potřebu, protože blechy jsou zejména spíš problémem právě toho období, kdy nechráníme zvířata, znamená někdy podzim, pozdní podzim, zima, začátek nebo konec zimy. A tak možná kvůli blechám nakonec to je i pro celoroční používání. A tomu pejsku je to neublíží. Ale všeho s mírou, já říkám všeho s mírou, takže když bych vám já měl poradit, co dělám já, tak mám prostě 6 tablet pro toho pejska na rok. Což vychází zhruba půl roku, ale věřte tomu, že prostě sleduju ty věci, takže a já jsem v oblasti, kde třeba se vyskytuje v nadmořské výšce, svým způsobem určitá sezona bez klíšťat, nemám pejska zablešenýho, snažím se nezanést si blechy do prostředí svý, takže já, když bych to takhle mohl říct, tak jako ideální pro mě je těch 6 tablet za rok. Nemusím 12. Tak já vám moc krát děkuju. Holky, vám znova ještě zopakuju slevový kód. Co se tváříš? Máš nějaký dotaz? Už ne. No, já se chci jenom zeptat na poslední věc, ne? Dobře. No, tak se zeptej. Ne, jeden. Právě ani nevím, jestli je to vůbec jako vhodné se ptát, ale hodně se ptají na rozdíl mezi Front Pro a jednou konkrétní konkurencí. Tak to řekni. Jo? Takže rozdíl mezi Bravecto a Front Pro. Já už jsem to částečně tady zmínil. A je to tedy fakt, který můžu takto zmínit. V případě Front Pro máte určitou koncentraci účinné látky, která je vydrží v těle, aby byla účinná na dobu měsíc. Patří to do stejné chemické skupiny. Ta konkurenční přípravek má účinnou látku pod jiným názvem, ale stejné chemické struktury. A aby to působilo třeba třikrát déle, tak tam ale musíte v rámci, když si porovnáte koncentrace u toho druhého, tak je tam 10x víc té molekuly. Čili za prvé větší množství, velké množství se vyloučí z těla, aniž by vůbec hrálo nějakou roli v ochraně, selským rozumem, protože 10x něčeho více chrání jenom 3x více. Čili za mě, a to, co jsem vám říkal, buď nasypu svému dítěti 3x, 10x víc něco, abych nemusel si dávat hodinky po 12 hodinách. Moje cesta to není. Já razím cestu to, že samozřejmě nesmím to dávat ideálně tak, abych to vůbec byl schopen. To znamená, jednou za měsíc minimální množství je pro mě lepší cesta, než něco nasypat 10x víc, abych si 3 měsíce dal jako veget. No, já myslím, že to pochopili. Holky, takže slevový kód Agata 10 na doktoru Maxovi, znovu vám to zopakuju. Jak dlouho tak bude platit ten kódíček? Bude platit do konce května. Do konce května. Hlavní sezóna teda už začala, tak nebuďte pozadu jako já, objednejte si Front Pro a to je asi všechno, nevím. Děkujeme. Děkuju moc. Bylo to milý, děkuju.